toto je další tutoriál naháčkovaného usínáčka a dneska vám ukážu, jak si uháčkovat takového králíčka. A budete potřebovat dvě klubka žinoukové příze. Je na vás, jakou značku té žinoukové příze si zvolíte, jestli Dolphin Baby od Himalaje jako já, nebo jinou, to je jedno, ta kvalita už je stejná u všech. Jo, nějak se zhoršily, takže nic moc. A hlavně, ať je to 100-gramové klubko, 120 metrů, ať má stejný parametry, dál na vyšití černou, třeba bavlněnou, nebo mix bavlny a akrylu. A já ještě na vyšití čumáku použila Dolce Baby, je tenčí ta žinelka, a růžovou. Dál potřebujete glitrové oči, já použila 1,8 cm. A kdo chce tak takovéhle podložky, řasy, nebo jestli je vyšijete, to je na vás. Potřebujete také označovače, nůžky, jehlu a háčky 7 mm, 5,5 mm a 4,5. A v tomto videu vám ukážu, jak se háčkuje ta hlava. Vemte 4,5 mm háček, tu žinelkovou přízi a začnete s magickým kroužkem. Já si udělám jedno řetízkové očko, které počítám jako krátký sloupek. Je na vás, jak začínáte vlastně to první kolo, tak si ho začínejte podle sebe. Já jedu jedno řetízkové očko. A teď si udělám 6 krátkých sloupků do magického kroužku. Když jsem říkala, že počítám to řetízkové očko jako krátký sloupek, takže mám jich ve finále 7 v tom magickém kroužku. Takže vy musíte začít to první kolo se 7 krátkými sloupky, jo, pokud to děláte nějak jinak. Jinak v tomto videu vám ukážu hlavu, v další části tutoriálu vám ukážu, jak na ty uši a to bude celý. Stáhněte magický kroužek a já teď jdu spojit magický kroužek pevným okem a to v 6. očku počítáno zprava. V tom stejném očku jdu začít nové kolo, takže to druhé kolo, a tam udělám první krátký sloupek. Ten si označím, háčkujeme do kola, tak ať víte, kde máte začátek toho kola. A v tomto kole budeme rozšiřovat každé očko. To znamená, že uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. A tento tutoriál bude mít 2 části, kde vám ukážu jak na hlavu, jak na uši, jak přišít tu hlavu k tělu. A to tělo a pacičky a ruce jsou úplně stejné jako u medvídka. V následujícím kole musíme rozšířit každé druhé očko. Já si rozšířím hned to první. Já vždycky rozšířuju hned to první, takže udělám 2 krátké sloupky do prvního očka. Zase označte. Mám 1 krátký sloupek v prvním očku a musím udělat ještě 2. krátký sloupek. Tak mám 2 krátké sloupky a v dalším očku 1 krátký sloupek. A toto opakujete až na konec kola. Takže celkem 7x rozšíříte a rozšiřujete každé druhé očko až na konec kola. Jinak odkaz najdete v popisku videa na to tělo. Tak v dalším kole musíme opět rozšířit a rozšiřujeme každé 3. očko. V dalším kole budeme rozšiřovat každé 4. očko. Takže zase rozšířím hned to první očko, mám rozšířeno a v dalších 3 očkách 1 krátký sloupek. 1, 2, 3 a zase rozšíříte. Takže takhle pokračujte až na konec kola. Tak v dalším kole budeme rozšiřovat každé 5. očko. Takhle to vypadá, máme takovou placku a teď to bude jednodušší, protože budeme háčkovat pouze 1 krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem si uděláte 7 kol. 7 kol bez změny, bez rozšiřování, bez zužování, 7 kol krátkých sloupků.
A na konci toho kola byste měli mít 42 oček. Tak, už se nám to trošku tvaruje a teď je potřeba ještě v dalším kole rozšířit. Takže já jdu rozšířit hned to první očko, to znamená, že si udělám dva krátké sloupky do prvního očka. Zase označte si začátek, to už asi nemusím připomínat, ale pokud jsou tady začátečníci se mnou, tak určitě označujte, počítejte. Tak, mám dva krátké sloupky v prvním očku a v dalších pěti očkách uděláte jeden krátký sloupek. Takže v dalším kole rozšiřujete každé šesté očko až na konec kola. V následujících třech kolech nebudem rozšiřovat, takže uděláte jeden krátký sloupek v každém očku až na konec kola. Na konci kola byste měli mít 49 oček. Tak a teď už budeme zužovat. Tak zužím hned na začátku a v tomto kole budete zužovat každé šesté očko. Jo, takže budete zužovat každé šesté očko až na konec kola, tím pádem zužíte celkem sedmkrát v tomto kole a na konci kola byste měli mít 42 oček. Tak já jsem zužila na začátku a teď v dalších pěti očkách udělám jeden krátký sloupek. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý a zase zužíte a takhle pojedete až na konec kola. V dalším kole je potřeba zužit každé páté očko. Takže zase zužuju hned na začátku. A v dalších čtyřech očkách jeden krátký sloupek. V dalším kole zužujete každé čtvrté očko. Teď už je dobré vyplnit hlavu dutým vláknem a umístit oči. Já je umístím mezi 12. a 15. řadu. Tak a v dalším kole budeme zužovat každé třetí očko. Takže zužíme hned na začátku. A v dalších dvou očkách jeden krátký sloupek. A toto budete opakovat celkem sedmkrát. Jo? Takže takhle budete zužovat každé třetí očko až na konec kola.
V dalším kole je potřeba zúžit každé druhé očko. Já jdu zužovat dál, ale kdybyste chtěli nechat ten otvor otevřený, tak bych zužovala poslední řadu, kde jste zužovali každé třetí očko. Vyjde vám to na 21 oček potom. A já jdu teď zužovat každé očko, takže zužení vedle zužení a zužím celkem 7krát. Tak a zbytek stáhnu jehlou, ustřihněte přízy, i když ono to nebude vidět, až budeme přišívat hlavu k tělu, ale já to chci mít hezký, takže já jdu vlastně stáhnout tu díru pomocí jehly tak, že udělám stech vždycky za přední nitku a to zvenku dovnitř, potom zevnitř ven. Zvenku dovnitř, zevnitř ven. Jo? Ale kdo chce, tak může doháčkovat, vlastně dozužovat až do konce. A pak už jen vlastně schováte ten konec do té hlavy králíka, že ho takto zapošijete. Tak takhle by to mělo vypadat a teď vám jdu ukázat, jak dovyšít a dovytvarovat ten obličej. Tak, jdeme vytvarovat oční důlky. Já mám dlouhou jehlu, žinilkovou přízi, stejné barvy a píchám tady ve spod, kde vlastně jakoby krk. A píchám k pravému oku někam sem, do vnitřního koutku. Akorát teda jsem píchla moc nízko, takže já jdu ještě takhle pod ten sloupek. Aby to bylo spíš ze strany, opravdu v tom vnitřním koutku a udělám takový stech. Takže teď píchám někam sem a jdu k levému oku. A u levého oka udělám úplně stejný stech a pak se vrátím zpátky skrz tu hlavu dolů jakoby ke krku. Tak a teď stačí jenom zatáhnout a udělají se vám takovéhle důlky. Vypadá to určitě líp, než kdybyste to neudělali. Takže pořádně utáhněte a udělejte uzel a schovejte, jestli chcete ještě ty konce do hlavy, anebo to klidně jenom ustřihněte, nechte to trošku delší, pak se to přišije k tělu, nebude nic vidět.
Tak, teď je králíčkovi potřeba dovyšít ten obličej, takže my budeme vyšívat tady oči, jakoby takový ty černý lajny nad okem, kdo chce vyšije řasy, kdo nemá, obočí budeme vyšívat a čumák. Takže já si vezmu bavlněnou přízi Kamila, zase tu dlouhou jehlu a jdu vyšít teda teďko jakoby ty linky nad okem. Tak já mám pravé oko a to samé udělám i u toho levého oka. A pak rovnou budu vyšívat obočí a rovnou budu vyšívat i čumák. A je na vás, jaký uděláte obočí. Já budu mít takovýhle dlouhý a budu ho mít někde mezi 8. a 10. řadou. Teď u toho obočí je potřeba udělat takový malý stech, aby nám vlastně to obočí drželo tvár. Takže já píchám někam sem a jakoby přes tu lajnu černou, co jsme vyšili, udělám stech a vracím se ale do úplně stejného místa přes ten stech.
a jdu rovnou na čumák, kde uděláme vlastně tady tou černou přízí takový jakoby trojuhelníček nedokončený. A ten čumák vyšiju někde mezi 16. a 20. řadou. Ať to máte uprostřed a je asi na vás, jak si uděláte ten čumáček široký, ale hlavně ať to máte uprostřed. Když já to takhle spočítám, tak mám nějakých 6 sloupků vlastně od těch očí. A to bude čumák a rovnou uděláme i tady tu lajnu pod čumákem. Ale takhle to není úplně ono. Vidíte to? Jako ono by to šlo, ono se to stejně schová tou růžovou potom přízí, ale mně se to moc nelíbí, takže já to udělám znova. Vezmu to vlastně pod tu levou lajnu černou. A až potom pojedu dolů na tu lajnu pod nosem. Takže tímto stylem ono se to tam jakoby upevní. Tak a takhle by to mohlo vypadat. Pak už jenom vlastně svedete ty oba konce k sobě, uděláte úzel a pak schováte oba ty konce do hlavy.
Tak možná by to mohlo zůstat takto, ale já udělám ještě ve vnějším koutku oka bílou lajnu. Jo, u každého toho oka. A já si vezmu žinelkovou přízi, bílou, na tu lajnu vlastně ve vnějším koutku oka, protože ono to vynikne líp. Ono, když si vezmete tu stejnou, jako jsme měli tu černou, tak to tam vůbec nevynikne. Ono se to tam tak jakoby zastrčí. Takže je lepší vzít tu žinelku, ale jako pokud nemáte žinelku, tak si vemte klidně tu bavlněnou přízi a můžete ji třeba mít dvojitou. Jo, a klidně i jenom jedno to vlákno, to záleží na vás, ale já to dělám takto. Tak hotovo, pak zase svedete ty oba konce k sobě, uděláte uzel a schováte, anebo necháte prostě jen tak, jenom ustřihnete, když to bude v té části, kde bude vlastně přišíváno to tělo. Tak a na vyšití toho čumáku beru růžovou Dolce Baby, to je taková tenčí žinilka. A úplně jednoduše budeme vyšívat tady vlastně tu vnitřní část, kterou jsme si orámovali tou černou. A kdo chce, tak to může nechat takto, nebo to teda vyšít se mnou, a nebo klidně můžete vykreslit ten čumák pouze buď speciálníma barvama, nebo já používám normální tvářenku, jo, nebo stíny. Jo, taky je to možný. Jenom to vykreslíte, akorát když to bude potom maminka prát, tak se to vypere. Tak a tímto stylem budete pokračovat až na druhou stranu, než to vyšijete. Dávejte pozor, ať se vám to nekříží. Tady jakoby je potřeba opravdu, abyste to dělali pomalu a aby vám to šlo hezky jako lajna po lajně.
Tak a tímto stylem se dostanete až vlastně k té druhé čáře sem. Tak já mám hotovo a jako vždy svedu ty dva konce k sobě a udělám uzel a schovám do hlavy. Tak já to mám hotové, já si to ještě takhle obstříhám, vlastně kde mám ty liney a třeba tam překukujou ty chlupy, je tam toho materiálu moc, tak to můžete takhle opatrně jakoby ostříhat, ať vám to vynikne a to vypadá lépe. A já si myslím, že mu ještě dovyšuju ten výraz, že mu udělám ještě druhou lajnu vlastně nad tím okem, aby to vypadalo jako trošku jako řasy. Takže já tam ještě udělám takhle u každého oka lajnu nad tou první černou lajnou. A jsme na konci videa. To je pro dnešek všechno. Budu se těšit u další části tohoto videa. Ahoj!